Dobrý den, zdravíme vás opět z Kravína, úplně náhodou jsme se přišli podívat za paní Máslovou. No a už včera jsme si povídali o tom, jak budou krátit dotace pro zemědělce. A mě právě jako si říkám, jak to je možný, že lidi nechápou, že potom teda, když zemědělci ty dotace nedostanou, takže vlastně to, ty produkty jejich, budou stát prostě tolik, že ten rozdíl mezi dotací a tou cenou toho vlastně zaplatí ten spotřebitel, protože ten prodejce, ten si na tom ještě udělá nějakou marži, že ho si přirazí. Přesně, čili vlastně tak a hlavně se sníží kvalita. No což to o to, jim to je jedno, no. Oni snědí všecko, jo, i ukrajinský, já nevím co, ale ta cena bude tak nedostupná, že si koupíte jeden řízek pro čtyřčlennou rodinu, jo, protože to zemědělství je dotovaný proto, aby to mohlo být dostupný, protože ta energie, co se na výrobu nebo produkci masa, vajec, mléka, to je obrovská energie a vy pořád jako dotace tamhle na kulturu, dotace na všechno, ale lidi nepřejou, bohužel, nepřejou zemědělcům ty jejich dotace. Je to tak, z loňských 10,5 miliard se to snížilo letos na nějakých 2,7 miliard. A to znamená co? A to znamená, že každý podnik dostane o spoustu milionů na dotacích míň, což je velký problém. Protože každý podnik se snaží welfare zvířat zlepšovat, což je pohoda zvířat, a na to prostě nebudou peníze. Jo, sníží se dostupnost a hlavně kvalita prostě těch výrobků, co ten farmář bude, by chtěl jakoby produkovat, a v dnešní době to prostě není možný. Zemědělství jde do háje. Čili se připravte na takový astronomický ceny, anebo teda kvalita, buď to z Ukrajiny, nebo kvalita až Bůh ví odkáď. Čili my budeme platit, oni chtějí Green Deal, ale my budeme platit zbytečné cesty, Bůh ví odkud kam. Tady byste to měli domácí, že jo? A kvalitní hlavně. Česká pšenice, české krmivo, česká píce, české mléko, český řízek. Ale prostě lidi, co se v České republice vychová a vypěstuje, by se taky v České republice mělo sníst, ale tohle to nikdo nechápe. My si to radši necháme dovíst ze zahraničí. Sice je větší výběr, je to levnější, ale je to humus. Je to plný antibiotik, plný různých všelijakých těch mouček a veškerý chemie. Ečka a bohužel, co to je v té ukrajinské mouce, jak se to jmenuje tam? Pesticidy. Pesticidy. No tak pesticidy a bohužel je to tak, protože Ukrajina není v EU, což je velký problém, takže žádný parametry na nějakou hygienu, nějaký to hnojení pole a tohle to všecko, tam to nikdo nehlídá a navíc ty sila, v kterých to je uskladněný, nejsou nijak čištěný, nijak to není ošetřený, což je prostě pluser, takže to obilí si tam hněv, oni to pěkně vysypou a nám to sem všechno dovezou. A tak to je. No, čili rakovinotvorné věci my tady jíme. Už se to bohužel určitě dostalo do těch obchodů a naše krávy tady, no, který vám potom dají, to je česká stračená, která by vám dala svý krásný mlíko, tak na tu potom nebude dotace, takže je možný, jako já teda nechci malovat čerty, ale to mi taky ne, ale že bohužel prostě český zemědělství zanikne. Myslíš si, že i tenhle kravín má jako na kahánku, nebo jak to vypadá s tímhle kravínem konkrétně? Všechny malý a střední kravíny určitě, zůstanou jenom ty velký korporace, ty ohromný kravíny, tisíc a víc kusů si myslím. Čili prognóza to není nic moc, jo? Já doufám, že samozřejmě tak daleko to nedojde, že se to ještě nějak dá zachránit, ale Evropská unie na nás tlačí strašlivě a to v podstatě je dílo, tohle všechno
je dílo Evropské unie. Uvědomujete si to? Vy pořád si myslíte, že zůstaneme v Evropské unii, že ona něco pro nás udělá, neudělají pro nás vůbec nic. Naopak, chtějí nám to všechno zlikvidovat. Proberte se. Já teda vím o tom, že pan Reichl chce zůstávat v Evropské unii. Já nevím, co si pod tím představuje. A nelíbí se mi to. Z Evropské unie musíme vystoupit co nejdřív, protože už včera bylo pozdě. Evropská unie je pro naše zemědělství zlo a zkáza. Takže to byla poslední slova pro dnešek. Mějte se krásně. Ahoj.